Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího sledování Hvězdných rad. Podíváme se na období, které je před námi, a to je prosím 3. až 16. února roku 2020. V pondělí toho 3. února je Luna ve své přibývající fázi a je ve znamení Býka. Bík je zemní znamení, takové stabilní, klidné, než se rozčílí. A takže v těchto dnech vlastně je ta energie taková pomalejší, opatrná a i my bychom měli být opatrnější na oblast krku, ta štítná žláza a potom na oblast vlastně šíje, krční páteře. Neměli bychom zatěžovat tyto oblasti tím, že zíráme na televizi, že se díváme dlouho do počítače a tak dále. To je ten předklon takto. Takže takovým magickým dnem, symbolem pro tento den je koruna. Koruna, a to je symbol takové očisty, duchovní, duševní, fyzické. Pro tento den se hodí i půst od všeho. Půst není jenom to, že nejíme, ale půst je taky to, že si vlastně uděláme čas a klid na sebe, že vlastně všechny ty vnější vlivy, to znamená ty zvuky, světlo a všechno to, co nás vlastně naše smysly vybízí, tak někde prostě vypneme a jsme v klidu a přemýšlíme sami o sobě a ladíme se na budoucnost, na dobré věci ve svém životě. Z barevného spektra bych doporučila takovou lahvově zelenou barvu a doplňkově třeba růžovou nebo bílou. Z kamenů určitě překrásný malachit anebo bílý korál. Z vůní tonku a nebo mateří doušku živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A máme před sebou úterý 4. února a středu 5. února. V těchto dnech je Luna ve vzdušném znamení blíženců. Víme, že blíženci, vlastně jejich symbolem jsou ty dvě osoby, to ukazuje tu dualitu, takovou tu trochu rozpolcinost tohoto znamení. A i ta energie je taková aktivní, rychlá a vlastně vybízí nás k tomu, aby jsme chodili do společnosti, aby jsme byli víc přátelští, aby jsme se vlastně hledali různé kontakty nové, scháněli informace. V těchto dnech máme být pozorní na dýchací systém, takže podporujeme imunitu, nevystavujeme se nějakým rychlým změnám, vlastně teplotním, nejsme někde v průvanu a tak dále. V úterý je krásným symbolem srdíčko, srdce, takže to je jasný symbol toho, že máme vlastně vysílat ze své srdeční čakry do svého okolí a energie lásky, přijetí, přátelství. Není to jenom o tom, abychom někoho objímali, abychom prostě říkali slova lásky, ale ta opravdová energie lásky je v srdci a to můžeme vysílat dokola. A takže řešíme taky vztahy, samozřejmě naše partnerské vztahy, naše rodinné vztahy, vztahy s přáteli, s kolegy, se všemi, se sousedy a tak dále. Je před námi čtvrtek 6. února a pátek 7. února. V těchto dnech je Luna ve svém vlastním znamení, a to je znamení raka. Takže to je vodní, citlivé znamení, které řeší často rodinu, děti, matku, mateřství. Takže se soustředíme na tyto oblasti. Můžeme být citlivější, víc náladoví, unavení. Platí to zvláště pro znamení raka, pro lidi, kteří mají ascendent ve znamení raka a jsme opatrnější na zažívání. A vlastně nedoporučují se v těchto dnech, kdy je Luna ve znamení raka, se nedoporučují operace v oblasti prsou. A ve čtvrtek je takovým znamením pěkným trubka. A to je taková intenzita, aktivita. Otevírá se nám, prosím, tady ta oblast, které se říká třetí oko. Ona se otevírá sama, nemusí nám nikdo pomáhat. Když jsme na určitý vibraci, a tak to přichází, prosím, samo. To je dar a nemusí se za to platit. A pátek je takovým zase negativním znamením had.
tak ve všech kulturách víme, v té naší především, že had je spíše znamení negativní. Takže přináší tento symbol možné hádky, napětí, spolu s tím citlivým rakem to může být v oblasti rodiny, nějaké výčitky, takže se raději vyhneme nějakým konfrontacím. A vlastně z barevného spektra bych vybrala takovou světle modrou barvu v kombinaci se stříbrnou, se stříbrnými doplňky, z kamenů třeba perly nebo larimar, z vůní skořici nebo levanduly a živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Máme před sebou víkend, sobotu 8. února a neděli 9. února. Je to úplňkový víkend. Luna je v ohnivém znamení lva, v sobotu je ve své přibývající fázi, takže před tím úplňkem můžeme být aktivní, ale přece jenom na sebe neklaďme nějaké vysoké nároky, co se týče práce, nějakého cvičení a fyzického výdaje. Protože vlastně ten úplněk v neděli se odehrává někdy v 8 hodin 32 minut, čili v 8:30 ráno, a celý ten den je pod vlivem toho úplňku. Platí to zvláště pro ty zrozence znamení lva, pro lidi, kteří mají ascendent ve znamení lva, nebo nějaké významné osobní planety v tomto znamení. Měli bychom se stišit, zaměřit se vlastně tenhle úplněk je na to posílit sebevědomí, aktivitu, uvědomit si, co vlastně ve svém životě chceme, jakým směrem se chceme dát, jak vydat, jakým směrem se chceme zviditelnit, dát tu zprávu o sobě do světa druhým, co umím, co chci pro sebe i pro druhé udělat. Takovou barvou tohoto dne je indigo anebo zlato-žlutá. Z kamenů můžeme vybrat třeba kakoxen krásný anebo žlutý opál. Zvůní ambru a nebo růži a takovou živnou kvalitou těchto dnů je ovocně bílkovinná kvalita. A je to nový pracovní týden, čili pondělí 10. února a úterý 11. února. Luna nás ovlivňuje skrze znamení Panny. Je ve své po úplňku ve své ubývající fázi. Panna je zemní znamení, takové stabilní, klidné, věci dává do pořádku. Takže i my se můžeme naladit na tu energii a dělat pořádek v práci, doma a tak dále. Jde nám to prostě lehčej, víc nás to baví. A v těchto dnech dáváme pozor na operace v oblasti našich střev, zažívání. A v pondělí je takovým pěkným symbolem zrcadlo. A to je taková sebereflexe, takový uvědomění toho, a vlastně, co mi odráží to mé okolí, co mi odráží lidé kolem, co mi odráží ty situace, které neustále zažívám. Takže bychom se měli zastavit a uvědomit si, že když nějaké věci se stále opakují v našem životě, takže vlastně nám to něco říká, nese nám to nějakou informaci a měli bychom právě s touto oblastí pracovat. V úterý je symbolem úterý je pavouk. A to je zase takový negativní den, kdy si dáme pozor na to, aby nás druzí nemanipulovali. Můžou přijít různé konflikty, problémy, je to takové napětí. Takže pozor na tento den. Ty barvy, které lze doporučit v těchto dnech, tak to je třeba hnědá nebo modrá, to je taková ta nebe, země, modrá, hnědá. Z kamenů můžeme vybrat třeba brazily, a nebo andský, překrásný andský modrý opál. Zvůní hřebíček a nebo mátu. Živnou kvalitou těchto dnů je sůl. A je tu středa. A 12. února, čtvrtek 13. a pátek 14. února. Luna je ve vzdušném znamení vah, ve své ubývající fázi. Co to pro nás znamená? Váhy jsou společenské znamení, takové tolerantní, hledají neustále harmonii, takže řešíme vztahy, jsme takový otevření více, seznamování, k řešení nějakých věcí, které je potřeba dát do pořádku.
Ve fyzické oblasti jsou nejháklivější v těchto dnech vlastně ledviny. Takže se snažíme dodržovat pitný režim, pijeme pokud možno nějaké zdravé nápoje, nesycenou vodu, teplou, ne z lednice, že jo, anebo nějaké bylinkové čaje, které podporují prostě práci ledvin. Spíše v zimním období se doporučí spíše teplejší nápoje. Ve středu je takovým symbolem orel, tak to je den síly, obnovy. Můžeme se zbavovat různých negativních vzorců, které máme. Ve čtvrtek je to kůň nebo koně a v pátek také vychází stejný symbol. Takže to je zase pohyb, aktivita, chceme dělat změny, vrháme se do nějakých prostě nových věcí, které nás zajímají, můžeme i plánovat dovolenou a tak dále. Prostě změny, pohyb a tak dále. A z barevného spektra můžeme doporučit fialovou nebo zelenou z kamenů třeba florid a nebo chryzopras a z vůní ylang nebo aut. Živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A je tu sobota, 15. února. V sobotu i v neděli je luna v tom tajemném vodním znamení štíra ve své obývající fázi. Sobota může být proto silně emoční, ale symbolem tohoto dne je Ganéša, ten hinduistický bůh, sloní bůh. A ten je takový přátelský, nese takovou silnou energii transformace, změn. Takže uděláme si čas na sebe a zkoumáme své nitro, zkoumáme sami sebe, v kterých situacích, s kterými lidmi, v jaké práci jsme spokojení, protože je to neustálý vývoj toho, aby jsme vlastně hledali v tom životě štěstí, aby jsme zkoumali, co nám tu energii dává, kde jsme rádi, s kým jsme rádi a tak dále. Takže sobota bude takový den plný emocí, ale v tom pozitivním, hlubším, štírovském smyslu. A je tu neděle, 16. února. Luna je ve štíru také a je ve své obývající fázi. Dnes si uděláme, můžeme si udělat den na relaxaci. Protože štír je vodní znamení, tak ho také vlastně nabíjí, uvolňuje voda. Takže bychom si určitě měli dopřát prostě nějakou delší sprchu nebo naložit se do vany se spoustou nějakých vonavých příměsí, prostě bylinkových a tak dále. Takže relaxujeme, odpočíváme, čteme si, prostě díváme se na filmy, které máme rádi a tak jenom relaxujeme. A trošku negativním symbolem tohoto dne je krokodýl. Takže to je zase den, kdy můžou vlastně být nějaké, nastat nějaké výměny názorů, hádky, manipulace. Takže my si dopřejeme ten klid, odstřihneme se, odpoutáme se od řešení nějakých věcí, které řešíme s rodinou, s partnerem, s dětmi a tak dále, pracovní věci. Neděle je od toho, aby jsme nic, prosím, nedělali. Takže odpočíváme. Z barevného spektra lze doporučit šedou v kombinaci s tou růžovou, která tak pozvedne tu šedou, z kamenu onyx a z růžových třeba tuktupy, z vůní orchidej nebo bergamot a živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Milí diváci, přeji vám, aby toto období těch 14 dnů, které jsou před námi, pro vás bylo příjemné, harmonické, šťastné, abyste se dobře cítili, abyste na sobě trošku zapracovali právě v těch oblastech, kde to potřebujete a budu se s vámi těšit na shledanou příště.